Vítejte u dalšího gameplay z hry No Stale, zábavná hra. Dnes, teda teď, nám bude ukazovat další SPŠ, tak v minulém díle je to náš dobrý kamarád. Takže teď nám ukáže vraha, v minulém díle nám ukázal pitpáka, takže dnes bude vrah. Je to PvP a teď nám jde ukázat skilly. Tak napíšu mu, že už může. Tak teď nám ukáže PvP skilly vrahovi. Nemám žádnou video. Základní skill je, jak vidíte, dávání přeseknutí. Dívejte, jak vypadá ten vrah. Přibliženě. Trkám obrázek, je to tajemný kritický zásah. Clear up. Zvyšuje smrtelná procent zásahu se zvyšuje trefy. Je krvavý zásah. Byl to dobrý skill. Ale to pro PvP. Hustá mlha. Zabrání, máme vidět, kde jsou. Takže pak se může hodit hák. Takže hodí hák a přitáhneme k sobě. Potácet se. To left. Co to left? I se bude neviditelný nebo něco dělá. Točité seknutí. To plošňák. A zvyklý plošňák nebo nějak maxi plošňák. Jak třeba smrtelné seknutí. Smrtelné seknutí. Najít taký plošňák. Tenhle ten plošňák. Tady je srbská vlna. Asi bomba. Tohle je opravdu velký plošňák a tímhle bychom mohli zakončit tento díl gameplaye. Ukázal na všechny. Čau, uvidíme se v příštím gameplay.